Bum, ahoj všichni věrní fanoušci, venku už je světlo, tady je taky světlo, že jsem to klikl. A jdu na cyklový let a nebudu to prodlužovat, prostě pojedu na kole až někam na Vysočinu. Ale ještě nejsem si úplně jistý, jestli na tu Vysočinu sám trefím, takže jedu do Jehnic, kde na mě čeká můj cesta master a nechte se překvapit, kdo to bude. Bum, jsem v Jehnicích. Tam. Takže to jen seženu moje navigační jehně a můžeme vyrazit na pořádnou štreku. Zdárek. Čau. No, smůla, to nestřihnu. Tak tady je moje navigační jehně. A jdem na cestu, jsem tady jen o asi 25 minut později. Yes. Jo, to je shot. Tak jo, máme tu menší update. Dostal jsem nový brýle. Já, to je důležitý. Ujeli jsme asi 400 metrů. Možná s dušnou čarou, ne? A zjistil jsem, proč je dobrý řadit v takovémhle kopci. Rostl se mi řetěz. Tady tyhle brutální nohy ho přetrhly vejpů. Takže čas na první servis. Jsem vymyslel jediné a geniální řešení. Mám s sebou eskapásky. A pokud je dostatečně tenká, což hnedka zjistím, protože jsme začali natáčet, aniž bychom to zkusili. Oh yes! Já to spojíš na dobrém místě. Já to spojím nesprávně. Já to spojím úplně geniálně, hele. Úplně geniálně. To tohle neprojede ani jednou tím řetězem, ale... To neprojede ani jednou, já máš pravdu. Já nevím, to nemůže být takhle volný. To je pravda. Ale jinak, v teorii chápeš, o co mi jde. A souhlasíš s tím. Potom mě můj kamarád pozval k sobě do sklepa. To, nevidím to moc pozitivně. Hele, já se myslím, že trochu poladím tu eskapásku a můžeme jet. Yes, takže tady je game plan. Sehnal jsem hřebejk, tohle, a já s ní nebudu ukazovat, co s tím budu dělat. A menší eskapásku, jako pro případ, že by to chtěl zase zkoušet, ale moc nefungovalo, spíš to hodně rozžvejkalo. Můj navigátor přestává mít náladu, ale mě to furt celkem baví. Tak, moje jediná podmínka toho, co vymysleli navigátor, což je, že pojedeme do Decathlonu, kde mi to spraví, který je úplně kousek, je, že tam dojedu takhle, protože jsem hrdý strojař a potřebuji si dokázat, že to zvládnu slepit i s lepou dohromady, aby to drželo. To, co to drží reálně dohromady, to je národní tajemství a odmítám to prozradit. Takže je to tam. Zkus protočit ten řetěz. Trošku to zkouhá. Nemáš to na žádný kolečku ani. Hej! Jseš hejter. Tady to nemáš na kolečku. To bude držet. Franta tady má 15 minut počkat, než mu vymění řetěz, takže zatím děláme nějaký trickshoty. Je to tam, je to tam. Ty to pojď mě. Dělej, pojď. Stálo mě to 200 páďo, mám tam nový řetěz, je to všechno hodně fresh, takže bych ti rád dal Štěpáne medaily za nejlepší nápad, která stála asi 12 korun. Děkuji, vážím si 12x tolik, jako no kdyby stála jedno. Já si myslím. Tak jo, jedem dál prostě už, okay. Konečně. Se nemám kam jít dál. Tak jo, Štěpán se mě zrovna ptal na můj tachometr, ale možná ho zklamu, protože já tuším něco špatného o mém tachometru. To jsem prostě zhrábl doma, než jsem jel ze skříně a cvakl jsem se to na tlačky, tak... To asi 3 kráky, jsem plný energie. Super. Ne, vůbec. A ty s tím nějak umíš nebo něco? Co? Ty s tím nějak umíš nebo něco? Ty co, ty to není ani připojený k ničemu. To je anička. Prank. Tak jo, ukáž cestu. Není tam nic vidět.
Můžeš teda blíž? Cesta. Proto nejvíc vidět. Cesta, jo, skoro. Johan, ty nemáš na tom navigaci, ne. Podle hlavy. Jo. Proto jsem ho vzal sebou. To jsem hlava děravá, teda. Takže já se zpátky naladím moje kolo. A jdem dál. Jsme u Kauflandu a koupili jsme se ještě svačinu, protože prostě jsme projížděli vyloženě takhle. Jako takhle tudy, takže to bylo fest blízko, tak jsme to prostě otočili ty 3 metry. Ok, Štěpáne, kolik už máme kilometrů? 4 až 7. Ok, tak to je dobrý. A kolik je před náma? 65. A jak dlouho jsme na cestě? 3 hodiny. Tak jedem, no. Husté kopec, Štěpáne. Jo jo, už jsme v půlce. A no, jako z Brna, no, zhruba. Na kilometr. Ne, v půlce toho kopce. Na Blbanci. Jsme, jak je ta čára. Tak já teda můžu foukat dovnitř. Jo, dobrý nápad, pojď. To je hrozně nehygienický. Jo, to funguje. Ne, nefunguje. Franto, víš, že jsme z Tišnova ani ne v půlce cesty? Tišnov je daleko už. Já jsem z Černovic, bez Jehnic. Franto, mám tady něco pro tebe. Martin Bezouška, poslední polonahé prázdniny. Nice! Už jsme kousek od pusté. My jsme skoro tam, Štěpáne. Díky za ty brýle, bez nich bych měl prostě oči úplně plný much. Chybí nám
krosnout, to je, jestli správně chápu, hranici krajů. Takže za chvíli už se blíží, co? Já nevím, ani na to se nejvíc těším, jakoby. Spustí na spánek, ale s tím, že jsem teda hrozně špinavý. Už tam funguje ta spánek. Nebude to poprvé. Jsme tu. A nemám žádnou hlášku na to, prostě budu plavat. Duprát. Haleluja, chválme Pána. Víš. Slyšeli jste někdy o tom, co se dělo v roce 2008 s burzou? Hele, to střihnu, sorry kámo. To střihni tam. Měl by se slyšet. Já nevím, proč, já jsem ho nevím. Tak jo, dostali jsme večeři, chutnalo mi to. Mně se líbí ty barvy, že jo? Dobrý, co? Mně se líbí barva tvé pusy. A oranžu. Dík. A no, jo, udělali jsme tak milion joků na to, že jsme unavení. A to jste slyšet nepotřebovali, tak jsme teda natáčeli. A teďka si jen bereme věci a budeme spát asi vevnitř v chalupě. Zatím. Tak jsem se vyspal. Vypadám, tak kdyby mě poštípali včely trošku. Takhle jsem zase spal na tom. Štěpáne, pojď sem. Kde se týká tě bouly? Dáme. Jak se vyspal? 50 z 10. Nemohl jsem usnout třeba první 4 hodiny. Já zkus si sednout na tu lavičku a chci vidět ten tvůj pain na obličeji. Já jsem vám umřel. To je mírusový úhel tohle. Já jo, to je jak kdyby prostě tam byl. Zasádku mě zabije dneska. Jo, ty jsi ale spal jako dřevo. Na kilometry od Tlusté Rybné, tam to je Franta. Hledá dron. Ztratili jsme drona. A jak dlouho už to hledáme? Hodinu? Dron. Máš drona? Mám drona. Dron byl zhruba tady někde. Jdem dál a asi budeme mít natáčet, protože jsme nabrali fest zpoždění. Já to chci autenticky na video, jak to bylo poprvé. Takže máme tu pochybný hrnek a méně pochybnou vodu, jelikož tohle teče jako reálně do Brna. Jo, to je nějaký filtr, ale... Jako jo, plus tenhle hrnek volí všichni bezdomovci už přede mnou, takže...
Je to voda. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin of bone. Hello, welcome home. Tak to skoupil, Štěpáne. Tohle. M&M's tohle. Nice. Jupíkám tady. Tobogán a něco. A to je kapitán Exner. Detektivní specialista. Devět z deseti. Deset. No, devět. Já nemám nikdy desítky. Kolik dáváš, kolik dáváš? Taková osmička jenom. Osmička? Tak jdem dál. Ne, upadl mi banán. Pojď Štěpáne, pořádný poslední kopec, teda naopak, poslední pořádný, už nějaký nevím. Tak jsem předtím roztrhl ten řetěz. Tak jsme doma, teda ty. Jak se cítíš? Duprát. Duprát! Měli bysme vyměnit vodu želvám. Jestli jste se dozdívali až sem, tak děkuju, že jste se dívali. A třeba příště u nějakého, pokud vám tohle přišlo jako challenge, tak příště třeba u nějakého zase challenge. Oh. Nice.